Přemýšlím, přemýšlím, rozmýšlím a říkám si, ale ona asi, ona jako už tady vidím jako v představách prostě takovou obrovskou kovovou nádobu s vrtulí. Jak do ní prostě někdo leje prostě sklo rozstavený. A ta nádoba, jak je celá jako prostě taková obrovská, jako z masivního kusu prostě kovu. Jak tam do toho někdo leje to sklo. Jak se tam na to dá to bíko, jak se tam zašroubují ty šrouby, jo. A jak to celý jako ohřejvaný ještě v nějaký jako, pak se to šoupne celý do nějaký pece, pak se tam roztočí ta vrtule. A jak tam začne vznikat ta kavitace v tom skle tekutým, jo. Tak si říkám, jestli vůbec jako jde, jako vyrobit kavitace vlastně tekutým skle. Říkám si, a co to s tím sklem do